New Living Center. Vše pro vaše bydlení. 7000 metrů čtverečních prodejní plochy v Praze Stodůlkách. Car Express. Servis, půjčovna, odtahová služba. www.carexpress.cz. Inspiraci pro bydlení přináší Centrum vzorových domů v Nehvizdech u Prahy. Vinařství Skoupil. Noblesní vína z Velkých Bílovic. Sponzor pořadu. Dnes startujeme 10. sezonu Limuzíny a abyste si na to s námi mohli připít, máme pro vás basu originál vína Limuzína od Vinařství Skoupil. Jak ji vyhrajete, dozvíte se na konci pořadu. No a teď už jdeme slavit s fanánkem. To já nezvládám ty akce, kde se chlastá 3 dny v kuse, to nejde. No, no, to je náročný. vás obdivuju všechny, to je jako... A hlavně to jsou lidi, co ráno vstanou a první, co lidi si dají, aby se tam vrátili zpátky. No hele, bylo by to šlo, ale musíš být připravený na ty konce. Že pak třeba v 5 už jsi úplně nepoužitelný, nebo blábolíš. Partnerky to nedávají moc. Jako, nenašel jsem ráno, která byla tak šťastná z toho, že by jako dělal, to jsi borec. A pěkně si se možná. No, byla různý stádia tolerance. Samozřejmě ten vztah, jak je ze začátku, tak je to ještě takový, jako, že se to roztomilý, kvařala a pak je to už tyhle. Prase jednoho žralý. Rozjíždíme 10. sezonu naší Limuzíny a pozor, Krkonoše se za chvíli a propustili fanánka, takže vítej v Limuzíně. Čau. Ahoj, ahoj. Já znám historky, že ty už je moc neopouštíš ty Krkonoše, že už to je taková tvoje domovina. Člověče, nerad opouštím, ale nejde to, protože minimálně 70 do roka hrajem a hrajeme všude možně, po Čechách, po Moravě a občas i na Slovensko vyjedeme. Takže musím vyjíždět a občas i do té Prahy, když mám nějaký takový limuzíny a podobný zástoje. Tak když musím... mám ty limuzíny, no, tak přijedu. Právě. Před 5 lety jsem přijel, taky ne, je to četnější. Jezdím tak v průměru jednou za týden musím do té Prahy. Navíc tady mám takový věci, já jsem ještě jakože Pražák, takže tady mám ještě spoustu věcí úředních, kterýma tam spadám, takže konečně jsou jako fajn, ale zatím ještě brzo na to bejt tam pořád, ale rád bych to udělal, třeba že bych měsíc vůbec neřídil. Mě to baví to řízení, ale někdy je toho moc. Tak ty jsi vlastně jako Pražák tak... utečenec, ne? Že no, jsi vlastně zdrhnul do kopců. Nejdřív do Jeván, to bylo ještě málo daleko, takže blízko a málo daleko zní líp, takže Krkonoše. Takže čím delší dojezdová vzdálenost, tím více rozmýšlíš. No, ono je to tam, jako, ono je taky potřeba, jako vzdálenost dojezdová by byla třeba Ostrava dost daleka, ale tam bych nechtěl, aby byla zase velká aglomerace a jak už tak bývá, tak všechny podivné živly a podivné vykloubeniny z normálu se nalepují na velké aglomerace. To je prostě základ. Když je malý osídlení, tak je svět postaru a v pořádku. Takže proto si zdrhnout pravidelně do Krkonoš je nejlepší životní léčba. Teď je to krutý, protože jsou prázdniny a oni tam lidi jezdějí, protože mám pocit, že jich jezdí víc teďka na domácí rekreace, jak jsou všude v Evropě ty bubáci. Tak Krkonoše jsou plný lidí, ale to pomine. No a koncertní léto teda pro tebe bylo velkolepý? Festivaly, zážitky, co? Dej něco, co nikdo neví. Ale to já nevím, jako, co nikdo neví. Jako lidi nás vidějí, tak vědí, že je to veselá taškařice, že hrajeme 2 hodiny. My na festival jezdíme sporadicky, protože jako nějaký si nenecháme ujít, ale hlavní páteř našeho léta jsou koncerty v Radegasturu, kde jich máme 20. Takže od května do září jedeme a do toho samozřejmě tu a tam dáme nějaký festival jako Keltskou noc, Barvilet a Poděbrady, Trnkobraní. Počkej, a vy jedete teda svoji koncertní šňůru od května do září a na podzim znova jedete turné? Na podzim pak si oddechneme a jedeme takovou jako předvánoční listopad, prosinec. A to jezdíme vždycky s někým, nějakou kapelou spřátelenou, jakože 2 kapely jenom. V létě jezdí 4 kapely, no. To je takový větší cirkus a v zimě jezdí tentokrát bude Alkohol. Kterým jsme oslavili 25 let v dubnu a tak se nám to zalíbilo, že jsme si řekli, že bychom mohli spolu vyjet. To jako i to fanouškovství bude podobný, že ty lidi poslouchají nás, tak poslouchají zůstálkého. A tohle to vzniká tyhle nápady u piva, nebo je to nějak řízen nějakým managementem? To je řízený managementem. Jo. To je takové... To není jako sedíte u toho piva a říkáte si, pojďte něco udělat. No to my můžeme, jako já můžu, když mě napadne něco, tak to právě řeknu Mafunovi, který to probere s inženýrem Magorem a zjistí, jestli je to smysluplný nebo ne.
A že Mafun je ten jeřábník, kdo to potom jako rozdává, čeká. Mafuna, Mafuna je tento pak jako všechno musí doorganizovat a celou tu partu, že jo, tam je spousta techniků, zvukařů, produkční tým a to je jako, když jede také potřeba ještě tu druhou kapelu, takže nějakých 26 míst na hotelu, tak jo, není to úplně jednoduchý. Takže u tebe to vzniká teda u toho piva případně, nebo tam, kde vznikne ten nápad? Já mám nějaký podnět a vymyslím. Dvakrát leskneš. Řeknu, jestli je to blbost nebo ne. Mafuna čtvrt roku jezdí, maká a pikuje a tím to vznikne celý ten turné nebo ten koncert. To je docela dobrý, ale... To je. Ale je potřeba si k tomu asi chvilku propracovávat, že jo? No, to je jasný, ale já jsem tam úplně šťastný, protože po těch letech já přijedu, dostanu do ruky pivo od kamaráda a technika Drobka, který si mě hlídá, jak mi dojde pivo, tak mi natočí další. Pak dostanu mikrofon, vysílačku, ze mě sundají, když skončí koncert, dostanu zase pivo, případně dostanu nějakou dobrutku. Je to úplně výborný. Je to ten servis, úplně teda... parádní. Já mám pak právě problém s tím, když po tamkovýchhle třech dnech jako rock'n'rollová hvězda se vrátím domů. Tam je úplně uštvaná paní a děti, kteří se ptají a mluví a teďka mě vůbec nerespektují jako tu rock'n'rollovou hvězdu. A jediný, co mě drží na dvoru, si řeknu, a Karel Gott je mnohem slavnější a starší a má to samý. A to, jako, to je fajn. Jako. A ty se vracíš vlastně v tom alko delíriu de facto? No to není. A potřeboval bych si ten čas pro sebe, ne? Možná já bych potřeboval, aby se někdo o mě staral. Tak, já bych potřeboval, abych byl ta hvězda, aby i doma paní si nechala vyprávět historky, co jsme kde vypili, kolik tam bylo lidí a co kdo řekl. A do toho, aby mi postrojovala ty dobrůdky, abych si dával ty srovnávací pivka. No a to přijedu a tam mě... Přijedeš, dostaneš facky mezi dveřma. Přijedu, zatakujou, co potřebujou a stěžujou si a maminka mě nedovolila. A ty asi celkem už máš teda výdrž, ne, za tu dobu toho, co máte třeba vlastně i výčep na pódiu, protože ty si říkal, že i včera, to znamená před tím dnešním rozhovorem, takže si dával, kolik piv si měl? To je sedánek a... No, sedánek to byl? Sedánek a já teďka jsem propadl úplně, máme toho Radegasta, to je hrozně dobrý pivo a já preferuju desítku, protože já jsem velkoobjemovej a ty dvanáctky mě moc brzo pošlou do nespolečenského stavu. Takže desítka je úplně ideální, jak jsem si koupil basičku a ráno jsem koukal, tam zbyly tři, ale ještě dvě měl ten náš kamarád, takže 15. 15. Ale celý večer pilování, šel jsem spát někdy asi ve 4, 5. 15 kousků tam pošleš a ráno v klídku prostě jdeš na rozhovor tak nějak jako... Jo, to není žádná těžká práce, asi jako do kamenolomu bych nechtěl jako. Tenkrát to byly auta, na čem si trošku teda ujížděl asi finančně, tak co teďka máš jako takovou hezkou úchylku? Prosím tě, kde se vysypeš? Děti. Velkoobjemovej, takže kolik teda jich dáš, jako aby to bylo, jako co je do 20 je dobrý teda? No to jsou jako výjimečné věci, že takhle sedánek, ale na koncertě to je tak okolo, já nevím, 5-6 během toho, protože jak se zpívá, tak není často pít. Chtěl by to teda víc pít a méně hrát. No a s tím má problémy bubeník, který má ještě plný ruce práce, takže on jako celou písničku jenom mi závidí a ho občas trápím, že tak, když mám pauzu mezi refrénem s Lokou, tak jako takhle před ním piju a on kouká a chtěl by se nemůže. Takže on musí mezi písničkama, takže se strašně rychle napije a zase, a my nemáme dlouhý pauzy, já tam nic moc neříkám, žádný poselství, takže v naší kapele se bubeník moc neužije toho pití. Ty tady máš v dveřích nějakou placku, kterou placku tady, mám, tady přines. To jsem potřeboval totiž, to je placka z Loňska a je to Davidem Matáskem v režii Gábiny Osvaldový, který jsou tady na malý fotce spolu se mnou, tak je to ta moje kniha, vlastně obě dvě knihy, jak Járo Kakao, tak to bylo, tak to je načtený jako mluvený slovo. A tím jsme si udělali jako radost úplně, protože já jsem to měl asi 20 let vydaný, ale takhle dostal rozměr, že ještě si to lidi tak jako pouští třeba cestou na dovolený a tak, takže... Ty jsi to teda zase uklidil, já jsem byl taky, že to někomu dáme, nebo možná lidi taky. Ale tak můžeme to někomu dát. Jo, můžeme to někomu dát. A co tam o toho teda mají očekávat? Očekávat asi 8 hodin veselých historik z mýho mládí a cesty k hudbě a už i ze začátku kapely, co jsme tak kde zažili a v podstatě, když to zjednoduším, jako opilecký historky. No tak to je krásné, opilecký historky, tak my uděláme, kolik těch CDček tam dáme, asi jedno, viď? Máš jedno tam, dáme, no. Až tam tři, tak dá jedno, tak to jim, abyste věděli. Já potřebuju, to tak jako vyšlo. Sama málo. No sama. Jasně. Tak soutěž rozjedeme na Facebooku a Instagramu Limuzína s Mírou Hejdou, tam se o tom můžete přihlásit, tam budou pravidla, tak ať víte jak. Děkujeme teda za lidi. Jo, tak jo. A musím se ještě dostat k jednomu tématu. Ty máš novej vůz, který mě teda natchnul, když jsem se to dozvěděl.
Protože to je objednávka, která je teda z Ruska. No, klasická je to z Ruska, no, já jsem si vyšmejdil, že existuje pětidveřová verze, no, která má normálně číslo, není to žádný, že by to někdo na dvorku rozříznul a jako tady tu limuzínu třeba nalongoval. A je to normálně, má to typové označení a vyrábí se na té lince. V Rusku se vyrábí přídveřová niva, jaký známe z návštěvníků a podobně, a od těch lesních závodů, a pak dělají pětidveřovou. A já jsem toužil po opravdovém offroadu, který se přestali vyrábět, protože všichni teďka propadli v módě SUV, což jsou auta, které tak jako když jsou 2 cm sněhu v Praze, tak to jako vyjede kopeček na Klamovku, ale do lesa to není. A ta Niva je jedna z posledních, takže jsem se našel, a oni ještě kluci v Radíkovicích u Jace Kálovi, co to zprostředkávají, tak dělají ještě úpravu terénní, která se jmenuje Hardcross, že jsou tam opravdu offroadový kola, tam za pevnostní nárazník, naviják, to jsem to úplně nadšený. Mám jí týden, tak zatím je teda ještě v záběhu, protože ruský auto ještě hraje furt na to, že je záběh nějaký, že ty špony ve voleji se pak po těch 3000 vylejou a začne to jezdit teprve pořádně. A pak jí vemu někam do lesa a už pak to přijde teprve. Možná i nějaký Rumunsko pole, takže bych to udělal takový jako lehký, žádný smrťáky, to už jsem asi vyjel. Ale... A tak ty jsi taky prošel tím tou dobou, kdy jsi za auta utrácel jako spoustu peněz a pak se ti to trošku vrátilo. Já si pamatuju náš poslední rozhovor, kam jsi vlastně přijížděl, to byla stará impreza, ne? A ty jsi říkal, já už to ani nezamykám. No, hele, a já jí mám furt ještě. Ještě pořád. Ale nejezdím s ní už takový, tenkrát to bylo jediný auto vlastně, který jsem měl. I na ty dálky a to nebylo úplně tak ono, ale v Krkonoších pořád je jako záložák. A když je nějaký auto v servisu, tak to se dá servní baterka. Safety je to 20 let no, auto starý, který stálo asi 30 tisíc před těma 5 lety. A vyměňoval se akorát voleje a jedné destičky. Furt to slouží, nádhera. No a když teda tenkrát to byly auta, na čem si trošku teda ujížděl asi finančně, tak co teďka máš jako takovou hezkou úchylku? Prosím tě, kde se vysypeš? Děti, já jsem postupně, já mám v péči a ve správě jsem postupně měl 7 dětí, které jsou už jako, někteří jsou plnoletí, někteří nejsou úplně moje, ale jako, jsou tak jako se mnou v mojí péči, takže tam je furt co, jo. A i ty velký potřebujou. Čekaj, ale 7 dětí ve správě, no, to už je dost. To je. To už budeš mít nějaký ceny za zásluhy, ne, potom? No, tak to je dobrý. Už máme vnučku a budou mít ještě v říjnu další. Takže u vás nevím, jestli vnučku nebo vnuka. Jde spíš v tom rodinném duchu, jako než... No jasně, tam jsou takový, hele, auta jsou potřeba, že jezdím já furt na koncerty, tak potřebuji, aby to bylo, pak dva mají auto, kterým jezdí děti, v Jevanech taky mají auto, to je předchozí parta, takže já mám asi 5-6 aut pořád. Tak ale ještě přemýšlím o té kariéře nebo o třech sestrách obecně, jak už máte teda spoustu let za sebou, před sebou teda to podzimní turné, oslavný, tak za tu dobu jste museli vyzkoušet v podstatě všechno z toho, co jste chtěli, ne? Přijde nějaká doba, kdy odtajníš svůj nápad a řekneš si, v životě jsem chtěl vyzkoušet takový a makový koncert, to je můj sen, nikdy jsem to ještě neřekl. Máš tam něco takového? Já myslím, že ne. Já jsem nikdy neměl ani takový, to spíš jako inženýr Magor je projektant těch našich, co ještě musíme dosáhnout. Takže to jsou takový ty velký haly a tak. Což jsem samozřejmě rád, ale já nejsem toho iniciátor. Mě baví to hraní, i když je pro pár lidí, když tam mám všechno, jako když ty lidi fungujou, dobře se slyším, mám k tomu všechny věci, jako ty kamarády, pivo, tak je to úplně, jo, i malý klubový koncerty, kde je 300 lidí, tak dokážou být úplně výborný. Takže v tomhle tom hlavně, jako když ty lidi chodí a jsou spokojený a chodí malí děti, což je dobrý znamení, že prostě ty lidi, jak dorůstají, tak vodí i ty děti a ty jsou tak na hlavách, ale jich dost na těch festivalech, třeba, no, na těch našich venkovních open airech, tam je jako na desítky dětí, když je to docela pozdě večer. A to je dobrý znamení, že spousta z nich zůstane a je to takový živý, že to není jako ty veteránské skupiny, kam už chodí jenom vrstevníci, všichni tam sedí, mají ty holé brýle a tak jako nic proti tomu. Jako ale je dobrý, když je to široký spektrum toho publika. Ne, já jsem koukal, po těch 20 letech, jo, že tam jsou ty lidi, kteří se nenarodili ani v době, kdy jsme už hráli. No, já jsem právě viděl teďka nějakou fotku, která byla, to byly nějaký panáčkové snad z Lega. To byla nějaká asi profilová fotka na třech sestrách na Facebooku. A tam jsou panáčkové z Lega jako publikum. A normálně z toho Lega vystavili jo, logo. Jo, to nám takhle posílají občas, takový pěkný. To jsem právě koukal, že mám docela jako jedou no, ty fotky, že holky dvě na pláži, tam do písku namalovaly tři sestry. Krásně, to je krásný, jo. A i to hledají takhle, když se někde nějaký pohoří, třeba tři sestry, jo, tak někde v těch cizokrajných zemích, nebo tak nám vždycky pošlou
co našli, nebo ploty z Rumunska, že jo, kde jsou ve tvaru těch tří sester a v Orientu taky, jak nemůžou znázorňovat postavy, tak tam jsou, to jsou mistři ornamentů a ten Kosočtverec je úplně vděčný, takže to nacházejí na mnoha modlitebnách. A to se zvrhlo samo, tohleto, jo? Že to lidi posílají? No, my se to všímají, propojujou a jako, tak případně tam ještě dokreslí, nebo na pláži udělali, třeba 10 lidí udělalo takhle znak ze sebe, 10 až 15 udělali ty čárky, prostě mega znak, prostě jak ležejí u sebe hlavičkama. To je dobrý, že si takhle s tím hrajou. To je v podstatě ideální stádium, kam jste došli teda, že to tedy baví a že to je a nás to baví taky, tak je to fakt, tak já bych to takhle zakonzervoval, ať to je takhle. Takže já nemám fakt jako nějaký, že bych to chtěl ještě vylepšovat. Nicméně to, co bude teda nejblíž, je to podzimní tour de facto, tak o čem to bude, když takhle na závěr ještě pozveme naše diváky? No podzimní tour je vždycky s tou kapelou, která tentokrát bude Alkehol a tam se jako v podstatě rovnocenně střídáme s tím, že my hrajeme druhý, teda protože jsme jakože starší a jsme iniciátoři toho celého podniku. A takže si tam můžou zajuchat a s Alkoholem spojení, to budou opravdu písničky poměrně monotematický, bude to od té hospody a o alkoholu. U nás jsou občas i dramatičtější příběhy, ale Alkohol je v tomhle tom naprosto čistý, ten jako neopouští líny, pivo, jo, záchod případně. Takže je to takový, myslím, že na upuštění páry ze složitého světa je to ideální takhle na podzim si zajít na koncert. A který příběh jsi měl na mysli, ten složitější? No ne, že máme občas i takový, jako ty, z těch snů třeba Aida, že jo, která je o tom, jako, a taky to souvisí s tím, to je v podstatě delirický stav zmiňovaný, kdy se tam smutnějí ty lidi, kteří tam nejsou, což se mi stalo několikrát, že mě paní našla, jak si povídám s fiktivníma lidma, jsem ležel ve vaně a veď jsem simultánní hovor se čtyřma postavama. Ať už Čingis Khan, proto tam je Čingis Khan, Rumsajs i Cipísek, jo, protože to jsou jako i nereální postavy a všechno to najednou ožívá. Přej, teď už se ztrácím, to mi ještě vysvětli, teď už se ztrácím, ta paní tě někde našla takhle. Jo, doma. Doma ještě, právě, jako tvoje paní teda. Jasně, já jsem říkal ve vaně a povídal jsem si s fiktivníma lidma. Se hádali o něco s tím Caligulou a tak to bylo. To jsou hezký věci. To jsou takže se máš dobře, evidentně. To je výborný, ale když tohle člověk si dokáže umotat s alkoholu, tak jako co teprve by udělali ty drogy, že? To se nedovedu vůbec představit, co je tam za bránu Meonu, kterou bych nechtěl ani otevřít. Takže pípa na stage klasicky bude? Ta bývá takže... na těch velkých akcích, jako, pak jsou takový, my říkáme koncerty pokory a ty jsou mezi letním a podzimním turné a tam pípa nebývá, protože tam není ani místo, ani to jsou kulturáky, tam není naše pódium, ale tady to jsou větší už takový haly, anebo větší kulturáky, takže pípa bude. Takže bude a nově bude i vana, kdyby no, náhodou. Ivado, to bych ani nechtěl jako příliš, aby to někdo viděl, protože to je jenom pro toho člověka, který je zúčastněn, tomu nikdo jiný nerozumí. Tak si to užij každopádně a díky za návštěvu. Jo, to klapli. Čau. Příště uvidíte spisovatele Michala Vývega a kdo chce vyhrát slíbenou basu vína limuzína, to znamená set 6 vín od vinařství Skoupil, čekáme vás na Facebooku a Instagramu Limuzína s Mírou Hejdou. New Living Center. Vše pro vaše bydlení. 7000 metrů čtverečních prodejní plochy v Praze Stodůlkách. Car Express. Servis, půjčovna, odtahová služba. www.carexpress.cz. Inspiraci pro bydlení přináší Centrum vzorových domů v Nehvizdech u Prahy. Vinařství Skoupil. Noblesní vína z Velkých Bílovic. Sponzor pořadu.